Kačou rozhodli, že si pořídíme takovou věc, dron. Trvalo nám to docela dlouho se rozhodnout, je docela drahej, ale jsme ready. Už to máme všechno a máme tu základní věc na rozbalování, a to jsou nůžky. Dostali jsme k tomu brožuru, jak lítat bezpečně a správně, což je důležitý, když má člověk dron, ale hlavně tu máme DJI Mavic 2 Pro. To je dron, který jsme si pořídili. Máme k němu ten kit, Fly More Combo Kit. To je kit, kde dostanete dvě baterky, náhradní vrtulky, batůžek, nabíječky a tak. A máme k tomu ještě jednu baterku, protože když cestujeme, tak přece jenom nejsme celý den někde, kde můžeme nabíjet. Takže potřebujeme víc baterek a budeme nabíjet přes noc. Koupili jsme si k tomu spoustu příslušenství, ale začneme tou nejkrásnější krabicí, a to je přímo samotný dron. Dron je sice z Číny, ale je to jeden z těch nejkvalitnějších, nebo značka, která je nejlepší. Oho, tohle je tak krásný pocit rozebírat něco nového. A že to můžete rozbalit. A teď to vyndat. Tady je open. Předpokládám, že za open to budu muset vzít. Nějak zatáhnout. To přijde, jak se do toho leze. Tady. Takže sundáme bílou část. A teď se to stane. Ty kráso. Tak tady jsou vrtulky. Má to, cívky jsou tam vidět, ovladač. Kvalitka. Vyndáme drona, ne? To je přece jenom to, proč jsme si to kupovali. Máme tady Mavic, se takhle nějak rozebírá, nevím jak, držím ho poprvé v ruce. A jde to docela jednoduše. Ty vole, jak tohle bude fungovat? No, prostě nabíjím, jo. Tady nějaký další kablík. Ty vole, to já se normálně klepu. Normálně se z toho úplně klepu. Taková drahá věc. Ty vole, kabílky. Kontrolky na to. To jsou čudličky do dálkového ovládání. Ty vole, jak to tam pasuje? Počkej, tady je nějaký 1, 2, 3. Já bych si měl asi přečíst návod, ale teď se mi nechce do návodu. To chci co nejdřív rozbalit. Jo, já to asi nezvládnu. Jako já zatím nevím, jak to tam pasuje. Zajímavý. No, to bude chtít asi návod. Vrtulky, aby jsme mohli lítat. Když nás asi zajímá co? No, jak otevří tohle? Na to jsem zatím nepřišel. Asi tam jenom mají natlačit nějak? Oni se tam jenom natlačí. Ne. Ty vole. Ne, to se musí našroubovat. Tam je tak malej závit, že nebyl vidět. Tak to byl dron. Taky budu muset nějak. Takhle. A je tam. Už lítáme. Jdem na další část rozbalování. Fly More Kit. Dvě baterky navíc, nabíječka, batoh. Hned se podíváme, co tu máme. Tenhle pocit dětský, nová krabice, plast, spoustu plastu, zatím dáme sem. Tahle krabice se snad bude otevírat trošku lépe. Já se stále klepu. Nějak jsem rozrušen. Nežím ovládat. Kamerku. Tak, tady máme popruh, tak to není vůbec zajímavé. To je nějaké USBčko. Tak Fly More Combo Kit toho moc nemá. Jo, já už vím, co to je. To je totiž na to, aby jsme si z droní baterky udělali USB nabíječku.
teda nevidím, by mohlo být vpředu. O, tady něco ještě. O, náhradní vrtulky. Další náhradní pár. A to všechno? To je tak málo? Ty vole, to bylo tak drahý. Jsem čekal víc věcí teda. No, nabíječky, no. Baterku. Tuhle krabičku už nemusím rozebírat tak hezky, protože vím, že ji zlikviduju. Takže já už se na to vykašlu. Zahraju si na Vánoce. Stejná krabičku nepotřebujeme. Tak, co tu máme dál? Sehnali jsme Landing Gear Extension. Koukneme se, jestli ji zvládnu nainstalovat na první dobrou. Že bez zjistím, kam patří. Takže předpokládám, že to musím zpamatovat, že to je drahá hračka a nemůžu s tím to dělat jak hovado. A nebo je to tak jednoduché. Tohle budu se nejvíc nikam dozadu. No, to radši nebudu zatím to likvidovat, jasný, tohle se jenom tady nasadí, to doufám bude nějak rozumně držet. Ty vole, něco křuplo. To se jenom tak nasune, a to má držet, no. No, každopádně princip je v tom, že vítr fouká, všechno se to rozpáže, dron je vejš. No, to je vše. Dron vypadá krásně. Jsme nadšený, aspoň já. A půjdeme zkusit nějaký test flight zítra. Tak jo, tak dík za sledování.